Tady toto dueto je zcela nečekané a je to opravdu dílem nového pana vedoucího, pana Jana Kružíka, protože Aleš nikdy nespíval duo. Je to premiéra, takže opět tady máme pro vás něco nového a všichni jsme neskutečně napjatí na tento výkon a už se na něj těšíme. Ale no, otázka, si se těší oni, že jo? Jako. Vidíš, jak je bílý. Ale ladí z košulí, je to pravda. Ale já věřím, že to dobře dopadne, všichni budeme držet pěstičky, protože ty na to máš. Aleš Kaňa, Bronislav Radkovič, kecem išel kolem šenku a to také znáš. Toto